Nazdar stavitelé! Zdravím vás u dalšího dílu ze série Stavitelé v akci. Na této akci už jsem dřív něco točil, pár videí strnité už na svém kanále mám. Dneska je tady další zajímavá akce, takže vám o tom zase něco řeknu. Pojďme na to. Co se tady děje, jste z úvodu už asi pochopili. Probíhá betonáž základové desky, je tady velká čtyřnápravová pumpa. Jezdí tady jeden mix za druhým. Firma TBG Beton Mix. Klasický TBGčko, jak většina z vás zná zeleno-bílé mixy. Probíhá tady betonáž druhého záběru. První záběr pracovní, ten se dělal tam vzadu nějaký týden zpátky, 2. Teďka probíhá vlastně betonáž středové části, což je nejdál do kraju. Takže nejste tady náhodou, je tady nasazená nejdelší pumpa. Nebo nejdelší. To si řekneme za chvilku, jak to tady mají chlapi vymyslené. Pumpa je to Cermaq 5Z42. Mašina, kterou jsem teda na stavbě ještě neviděl, ale v Brně to vydávám často jezdit, takže o tom si za chvilku taky něco řekneme. Pilotáž, to byla klasická, byly tady 2 mašiny Cermaq. To jsem popravdě netočil, to už mám na kanále hodně, takže se budeme věnovat spíš tady té betonáži. Dosám nějakých 42 metrů, takže nutné je kvalitní zapadkování, tady to kolega dal až za plot. Druhá patka je nějaké 4 metry od auta, protože vlastně vyložení toho výložníku je celé na jednu stranu. A výkon tady té pumpy hodinový je až 200 kubíků, při tlaku maximálně 80 barů. Dosah přes 41 metrů, to vlastně vidíme v tom označení Z42. 5 znamená, že je to 5dílný výložník, Z, že se skládá do Z, 42 vodorovný dosah. Průměr podklubí klasický 125 mm, takže nějakých 12 cm. Teďka se střídají zrovna mixy u pumpy, takže kolega pumpař má chviličku čas. Po odjetí jednoho mixu automaticky přijíždá další, ten už tady čekal. TGS 35 s výkonem 420 koní. Objem to bude nějakých 8 kubíků, 9 plus minus. Výrobce Schwing Stetter Ultra Eco. Stojí na místě, se dodátí, pumpač si bere ovládání a jde se na to. Probíhá to vlastně tak, že mixák, který stojí na plošince, ovládá přítok směsí do násypky. Kolega tady stojí s ovladačem. Už já to tam chlap pomrknem na to ovládání, ať máte představu, jak to vypadá. Páčky, plno čudlíků a borcom už to tam valí dolů. Samozřejmě o tom ovládání pumpy by se dalo říct něco víc, nevím, zajímá to někoho? Hoďte mě dolů pod video nějaký komentář, jestli o to máte zájem. Samozřejmě možné se domluvit na nějakém detailnějším natáčení v jednom z dalších dílů Stavitelů v akci. Tady vidíme ještě
360 Komatsu z předchozího dílu strnité. To vám hodím odkaz, ať se na to můžete podívat. A výkop se vlastně vyvážel Demprama Terex TA300 tady na meziskládku a pak to tady bagger nakládal na návěsě na soupravy a jezdil to na skládku nebo k dalšímu využití. Tady ten štěrkopísek je nádherný materiál, takže to se vždycky hodí. Tady mají borci složené železo, krásně na prokladkách, tak jak to má být. Obešel jsem to z druhé strany, ať mám slunko, které teďka zalezlo za zádama, líp na to vidíme. Za chvilku samozřejmě mrknem dolů, ale abych vám popsal tu pumpu, tak tady to bude asi lepší. Jak jsem říkal, že jsou tady dneska není náhodou, chtěl jsem totiž natočit hlavně ten středový záběr, kdy tady ty krajní prostě bude stát pumpa stejně jak je, ale nemá to tak nadaleko. Takže jsem čekal, že tady bude nějaká pětinápravová pumpa 56 s dosahem 56 metrů, který by tam vlastně v klidu došáhl. Buď je na jiné práci, nebo má poruchu, nebo to stálo moc peněz. Každopádně je tady tato s dosahem 42 metrů, takže chlapi to řeší a takže dole mají nastavené na tom nějakých, tam je ten gumový konec, který je tam klasický, pak je tam 1, 2, 3 nadstavené, kolik to může mít, 3 metry každý kus, takže nějakých 9-10 metrů je tam nadstavených a ženou to vlastně takto po zemi. Jo, takže když není velká pumpa, řeší to tady klasická, tady ty 42 metrové pětinápravové, teda 4nápravové podvozky, to je celkem standard, takže to asi nebyl problém to tady domluvit. Samozřejmě stavba jede naplno, takže borci už tady mají jeřáb, složené železo a skládají tady další pracovní záběr. Takže vybetonovaná část, dneska betonovaná, tady už připravovaná. Vzadu za pumpu, v tom nejvzdálnějším rohu, borci ještě se zbíječkama mastí a tam přebetonované hlavy pilot. To se přebetonovává z technologických důvodů. Potom si můžeme klidně říct taky něco v jednom z dalších dílů. No a o tom, co se tady děje z hlediska čísel, kolik to váží, kolik se sem naveze, co se tady dělo a zase bude dít, nám řekne zástupce developera. Takže dobrý den, já vás opět vítám na stavbě polifunkčního domu Trnitá 2 Bulvár. Mé jméno je David Juráň a na stavbě působím jako technický dozor investora. Od posledního videa jsme se posunuli v realizaci, kdy nyní probíhá betonáž základové desky. Proběhl výkop na základovou spáru, byl realizován drenážní systém a nyní probíhá betonáž druhého pracovního záběru. Základová deska, tak jak ji tady vidíme, tvoří spolu s konstrukčními podzemními stěnami konstrukci z bílé vany, tudíž je základová deska rozdělena do 9 pracovních záběrů s ohledem právě na technologické postupy. Každý pracovní záběr, tak jak ho vidíme, musí být vlastně ošetřen těsnícím systémem. My tady používáme systém Pentaflex, kdy vlastně na konec pracovního záběru se vloží plech těsnící, který je opatřen ještě vlastně kaučukem, tak aby bylo zabráněno vlastně pronikání vody skrz tu základovou desku. To stejné i vlastně všechny prostupy. My těch prostupů přes tu základovou desku zde nemáme moc. Vlastně prostupují přes základovou desku pouze revizní a čerpací šachty toho drenážního systému, takže i kolem nich musí být použít vlastně nějaký systém. Používáme vlastně bentonitové pásky, které při kontaktu s vodou vlastně zvětšují svůj objem a zabraňují vlastně pronikání skrz tu základovou desku. Spoj základová deska, konstrukční podzemní stěna musí být také vlastně ošetřen, tak aby vlastně přes tu konstrukční podzemní stěnu přes ten styk nepronikala voda. Nyní probíhá betonáž druhého pracovního záběru, kdy v minulém týdnu jsme byli první pracovní záběr, takže vlastně ten mezičas tam byl potřebný k tomu, aby vlastně beton vyzrál. Dneska probíhá beton druhého pracovního záběru, v druhém pracovním záběru máme zhruba 300 kubíků betonu a nějakých 30 tun železa. Beton se zde používá C30/37, je to vodostavební beton a výstup se používá klasická B500B. Celkově těch 9 pracovních záběrů
má v sobě zhruba nějakých 289 tun železa a 2700 kubíků betonu. Největší objem, co se týče betonu i vlastně výstuže, bylo v prvním pracovním záběru, jelikož tam byla vlastně základová deska tloušťky 60 cm, v místech kalichu kolem vlastně sloupu a pilot byla dokonce 75, takže vlastně v prvním pracovním záběru, který se realizoval minulý týden, bylo 450 kubíků betonu a nějakých 43 tun železa. Jeden pracovní záběr, vyvázání a samotná betonáž trvá zhruba 2 týdny, takže celá základová deska počítáme zhruba nějakých 18 týdnů. Tloušťky základových desek jsou zde v tom středu, kdy vlastně není takové velké zatížení, je pouze 40. V ostatních částech, většinou pod těma objektama je nějaká 60. Piloty vlastně probíhala jejich realizace zhruba 2 měsíce, je zde vlastně 183 pilot, jsou zde průměry 900 mm a 1200 mm, s tím, že 1200 mm bylo pouze 12 pilot, zbytek byly 900 v délkách od 6 metrů po nějakých 18 metrů. Realizace probíhala poměrně bez problémů. Zhruba za měsíc by měly nastoupit firma na realizaci monolitických konstrukcí, tedy stěn, sloupů, vlastně tady v těch podzemních částí a zároveň vlastně stropních konstrukcí, kdy předpokládáme, že zhruba do ledna, února bychom mohli být s těmi monolitama vlastně v úrovni plus minus nuly, tedy tak vlastně teď momentálně stojíme a následně poté pojedeme už vlastně s monolitem nahoru v té nadzemní části. Střídá se tady jedno auto za druhým, takže jenom co jedno odjelo od pumpy, už je tady další Mercedes Arox, zase klasický 8 kola, soufá pumpě k násypce, pumpař mu ukáže, ještě dozadu. Pár centimetrů hotovo a jde se na to. Aby jsme to viděli pořádně zblízky, tak mrkneme dolů do té 9-10 metrové jamy. Chlapi tady mají udělané takové perfektní schodiště a já pomalu valím dolů. Možná jste si všimli, jeden z betonářů tam jenom chodí z laťů, kontroluje výšku. Tady má postavený laser od Hilti PR300, takže ten vysílá laserový vodorovný paprsek. Kolega akorát na lati vlastně hlídá tu správnou vodorovnost. Než mrkneme na samotnou betonáž, tak si řekneme tady pár zajímavostí. Obešel jsem to z druhé strany, takže laser na trojnožce. Tady vidíme pilotu, odšramovaná hlava piloty, pruty zahnuté do vodorovna, aby to pěkně navazovalo vlastně na tu základovou desku. U těch sloupů, tady vlastně bude stát budoucí sloup, tak je ta deska silnější, takže proto je to tady, mám rovinu desky, tady je takový náběh dolů, úroveň tady bude v tom prostoru vyvázaného víc železa, ať se to zatížení roznese. No a tady to zase navazuje dál a na to navazuje zase další sloup. Jo, toto je klasické vlastně provádění a tady už chlapom z desky trčí výstuž toho budoucího sloupu. Další věc, co je zajímavé, tak tady je vidět mezi těma jednotlivýma pracovníma záběrama, tak je to zadělané takovým, jak tu mám říct, jemné pletivo, aby ten beton vlastně nevytékal ven. A pro zajištění těsností je tam osazený vlastně ten plech s tím asi pryžovým těsněním, bych tak řekl. Jo, takže to vlastně zajišťuje vodotěsné spojení mezi těma 9 pracovníma záběrama, jak říká pan Juráň. Takže předtím jste to slyšeli z jeho povídání, teďka to vidíte vlastně reálně, jak to tady je. Tady vidíme kolegu právě s tím laserem, má to ve stejné rovině a chytá ten signál a slyšíme pípání, kdy kontroluje tu výšku. Tady jsme u té
podzemní stěny, kterou jste už tady v sérii dvakrát viděli, jedenkrát, když se dělala, podruhé, když se dělal výkop. Vidím vodorovnou drážku pro první strop. Tady máme vyfrázovanou drážku vlastně pro tu vodorovnou základovou desku. Takže vidím tam nějaké rýžové těsnění. V horní úrovni je gumová trubička pro dodatečné zainjektování, kdyby tam vlastně něco protékalo, jo? Pro zajištění 100% vodotěsnosti. Plus navrtané trny na provázání té budoucí základové desky. Takový zajímavý detailík. Všude rozházené drátky, i tady byly svázané vlastně balíky železa, takže to samozřejmě bude všechno dočista, všechno se to tady bude lesknout, než se bude betonovat. Tady je další zajímavá část, kdy vlastně vidím, že deska napravo má nějakých, kolik to může mě, 60-70 cm, tady vlevo je to tenčí. Schválně dávám chvilku čas, jestli přijdete na to, proč to tak je. Za tím mrknem tady borci tady mají nachystané leštičky, potom na vyhlazení terénu, povrchu toho betonu. No a je to tak rozdílné ta tloušťka, protože tady samozřejmě asi po vodu bude stát více podlažní balák, uprostřed bude nějaké atrium, takže tam to zatížení nebude takové. A jsme na desce, tady jsou zrovna v místě, kde je ten sloup, vytažená výstuž sloupu, tady vidím ty zahnuté roxory z piloty, je to tady celé víc vystužené, tady v zemi vidím jeden, další vede tam, zprava doleva, vodorovně, to jsou zemnící pásky, ty bývají klasicky v desce, aby deska držela výškový rozdíl, který mám takový smínek v podstatě, jo, který drží tu jednu část a druhou část mezi tím, aby to nedoléhalo úplně na zem, na beton, což samozřejmě nechcem. Beton má na PSI pod to, tak tam mám takové betonové distančníky, které to drží a nějaké 2-3 cm od toho podkladáku. Borci tady mají hozený vibrátor, nad hlavou samě mele hadice z čerpadla, vidím tam dva chlapy s takovýma železnýma hákama, kteří bojují s tu hadicu. To není nic příjemného, samozřejmě nevýhoda tady té hadice, kdyby to viselo klasicky tak, jak má, tak to drží vlastně tady za konec té pumpy, nebo té koncovky. Teďka tam si musí a tak chudáci laborovat. Takže mám tady udělanou část, kterou dělali před pár desítkama minut. Beton už tady zatéká dolů. A chlapi teďka vlastně dělají ten záběr hned vedle. Takže dva borci drží hadicu. Jeden na tom vlastně stojí, aby to tady moc netancovalo zprava doleva. Pak jsou tam dva chlapi, kteří mají hrabě. To nahrubo roztáhnu do roviny. Kolega, který tam má laď s pípákem a ten to dělá vlastně na rovinu. Mix je prázdný, budeme chvilku čekat.
Mixy se nám vystřídali. Stejně tak, jak se střídá počasí, chvilku svítí slunko, chvilku je pod mrakem. Hodně náročné, furt to tady musím přenastavovat, chystat. Sledujte, jak to rameno tancuje, jak to tam ten beton průdí. Takové ty rázy, to je to, jak se mění písty násypce pumpy. To, jak už jsem říkal, hoďte mě dolů do komentářů něco, jestli vás to zajímá nebo nezajímá. Když by se sešlo pár lidí, které by to zajímalo, na jednom z dalších videí uvidíte beton pumpu. Samozřejmě bych se snažil domluvit tu 56, což je 5nápravové hovado. Minimálně jedno je v Brně, s řidičem Jaru se znám, takže asi by to nějak domluvit šlo. Takže co vy na to? Je to na vás. Tady vidím prostup té drenáže, o kterých mluvil pan Juráň. Mrkám na to ještě tady zblízkých, chlapi teďka nemají co leští, takže mají kouřovou pauzu. Borci tady bojují s tu hadicu. Ono jako když je to plné ty hadice, tak to váží několik desítek kilo, takže posunovat ju není žádná sranda. Já jsem se přesunul radši tady na druhou stranu, protože stát vedle té hadice není nic příjemného. Předtím, když jsem dělal stalošou vrtačky, používali jsme toto na stavbě. Jedenkrát se stalo, že hadica se ucpala, praskla, tak jsme byli všichni ohození. Znám aj kolegu, kterému tady to železné koleno vyletělo to, rozbilo mu to hlavu, vyrazilo zuby, zlámalo čelist, takže toto je strašný hnus. To si málo lidí uvědomuje, jak ta práce na stavbách prostě je za prvé náročná, za druhé nebezpečná. Jo, kdykoliv se může cokoliv stát. Kdo vlastně řídí postup betonování? Řídí to tady ten místní gangsta. Ten vlastně udává, kde to bude ten beton valit. A nahoře je pumpař. Ten vlastně se jenom řídí podle něho. Jo, tady je samozřejmě jasné, jdeme tam z té strany směrem sem. Tady není moc co vymýšlet. Ale jinak ten pumpař nahoře, ten je v podstatě jenom takový prostředník. Potom, co se beton rozleje, nastupuje ještě kolega s vibrátorem, který beton hutní, aby se z něho dostaly bublinky vzduchové. A vidíme tady teďka kolega z laťů zase, už jsem o něm mluvil několikrát, průběžně kontroluje povrch toho betonu a tam poslední má hladítko a hladí. Jo, sledujte ta hadice, jakou to má sílu, co to tady dělá s tím vyvázaným železem. Celé se to tady vlastně pohybuje při tom každém trhnutí o nějaké 2 cm se to vždycky hne. První etapa bulváru Trnita je před náma. Mrkneme aj na ten už hotový povrch, který je relativně hladký. Tady vidím teda nějakou v uvozovkách pracovní spáru, nebo ona to vlastně je pracovní spára. To se pak zahladí právě těma hladítkama, které jsem ukazoval tam před pár minutama. A tady už chodí borec s takovým dřevěným hladítkem. Ten tady rovná vlastně ten hotový povrch do nějaké pracovní roviny, na té pak budu jezdit ty hladítka. Takže ono je to v podstatě furt to samé dokola, tady není moc co vymýšlet. Betonáž bude trvat nějakých 7-8 hodin. Ptal jsem se chlapu, jak to mají řešené s obědem. Jo, představte si, že vy v práci sedíte u počítačů, odbí 11, jdete na oběd. Tak tady to tak nefunguje.
Dneska je tady naštěstí jeden navíc, takže se můžu prostřídat. Jinak to funguje tak, že ráno si dá velkou snídaňu a večer si dá velkou svačinu. Jinak prostě chlapi jedou non-stop. Pro někoho prostě je nepředstavitelné. Takže, jak říkám často, tyto lidi je potřeba obdivovat. Už jsem to říkal v předchozím díle, tady tu stavbu dá se to sledovat online. Dostanete se na to na YouTube přes MS Invest živě. A když pak člověk stojí tady v té díře nebo stavební jámě a vidí to všecko tady naživo, tak je to taky zážitek. Jo, tady jsme na úrovni minus 7 metrů od terénu nebo od plus minus 0. Na země zbývá nějakých pomalu 2 metry. Nade mnou ta vysoká podzemní stěna. Člověk z toho má takový zajímavý pocit. Dnešní natáčení si fakt užívám. Jedno místo a tolik zajímavých detailů. Pracovní spára podzemní stěny. Ta je teda viditelná, takže je vidět jedna lamela, druhá. Tady je další spára, takže vidím třetí lamelu. Tady mám vydrážkované vodorovné drážky pro napojení toho stropu. Jeden strop, druhý strop. Tady je meziúroveň, takže předpokládám, že mezi tím bude nějaká rampa, po které se bude sjíždět do sklepa. A tady vyfrézované 2 vodorovné drážky pro zajištění fakt vodotěsnosti ve spojení s podložím. Je vidět, že bagger to dokáže vyfrézovat čikmo, svislo, jak je potřeba. A tady mám vyvedené vlastně drenáže nebo trubky těch podzemních drenáží. Tady mám zase výškový rozdíl desky, takže stojím na jedné úrovni, schod zhruba 2 metry, tady už mám udělaný podkladák, do toho podkladáku chlapi šramuju, tady ještě neodšramovaná hlava piloty. Zajímavé, zajímavé. Teďka tady vidíme takovou neobvyklou věc. Pumpa čeká na mix. Mix už je tady, já lezu nahoru. Všiml jsem si ještě jednoho pěkného detailu. Kotvení podzemní stěny. Roznášecí deska, objímka, roubíky na zatěsnění lan. Po napnutí už to vlastně tady ty konce nepotřebuju, takže je to takové roztřepené všelijaké. Až půjde konstrukce nahoru, bude se to postupně všechno odřezávat. Zemaři už mají hotovo, takže damper a 360 tady odpočívají. Mě tady zaujala ta lžica. Sice nové zuby, ty to asi zvládnu ještě udělat hodně, ale tady ta lžica, ta by si zvládla, zasloužila nějakou péči. Sledujete na YouTube kanál, myslím Petr Weldmastering se to jmenuje nebo něco takového. Občas ho sleduju, ten tam opravuje lžice a další prasklé věci, takže tady mu doporučuji další kšeft, třeba se to u něho na kanálu brzo objeví, protože tady ta lžice. Tak máme to za sebou. Další zajímavý díl do série Stavitelé v akci. Jestli vás něco zajímá, pište dolů pod video. Jestli se vám to líbilo, hoďte tam like, sdílejte. Já budu samozřejmě rád, když se to dostane aj mezi další stavitele. Za mě další celkem zajímavá akce, kterou jsme tady ještě neměli. Dobrý. Zatím se mějte. Ať to fičí z pohraničí.